Blockout je hra na Lynx. Zřejmě to bude logická hra. Z roku 90. Ještě bych si mohl taky přepnout zvuk, aby byl slyšet, jak má být slyšet. To znamená, hned to bude. Aha, teď si to musím znova vypnout a zapnout. Je to dobrý. Takže akorát, že mi nefunguje zase pravý sluchátko. Opravdu už jsou tyhle sluchátka zralý na vyhození. Jsem jednou opravoval, ale naštěstí jsem našel ještě jedny, jiný, podobný. Ty by to měli snad nahradit. No jo, já věděl, že to bude tady ten Tetris, a ne ten, ten Arkanoid. Tuhle tu hru jsem poprvé viděl na PCčku u tety. To bylo taky poprvé, kdy jsem tetu viděl něco hrát. A naposled. To prostě nenaladím, ty sluchátka. A tady zrovna potřebuju 3D zvuk, tady u toho. No, strašně důležitý. Já nemám označený okno zase, jak mi to nebere ovládání asi. Dobrý. Jo, je to takhle myšoidní na klávesnici, ale. Takže vybrat nějaký. Ježišmarja, tady je voleb. Placatá zábava, 3D mánie, mimo kontrol. Mimo kontrolu. Necháme radši to, co tam je. Block set. Placatej, základní, jo jasně, tak to bude, jestli to budou jednoduchý kostky, nebo úplně šílený, který tam nepůjdu nějak dát. Pak vyzkouším. Rotace, rychlost rotace, to je jasný. Rozměry té šachty. Hloubka, 12, to je maximum. Šířka, dílka, všechno na maximum. Zvuk je zapnutý. Já můžu dát rovnou start, ale já chci sem, tady ještě něco bylo. Practice, demo, pomoc. Pomoc. Hejbu se. Doleva, doprava a Bčko. Jo, já to rotuju jednou osou, druhou osou nahoru. A dvě tlačítka třetí osou. A jenom Ačko hodím blok dolů. Tak jdem na to. Si můžu vybrat level, no tak to teď nemám motivaci se dostat dál. Si můžu dát rovnou devátý. Tam dole je takový okruh, jo už, nebo to je placatý. Jo jasně, takže tímhle tlačítkem to házím. Tenhle držím a tím to otáčím. No, počkat, když to chci otáčet. Jo, to je, počkat, obouma. Jo, obouma je tohle. No to jsem na to zvědavej teda. Tamhle jsem udělal jednu děuru blbou. Počkat, ale to bych mohl vyřešit tak a ty to tam zasadit. Jo, takže tam je to všechno v klídku, by se zdálo. Takže tohle otočím. Tak. Počkat, já potřebuji takhle. Ne. Teď. Já to bouchne, až když mám celou tu podlahu hotovou, jo. Nejenom řádek, ale to je, ne, to je čtyřka, myslím, že to je jednička. Tohle je jednička. No, bouchlo to dobrý. Počkat, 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 já to třeba tak. No to až se zrychlí, tak to je konečná. Tady ten vingl. No to si nepomůžu, já to hodím klidně sem. Ježišmarja, no, už jsem si splet tlačítka, už to začíná. Jo, počkat, to můžu točit. A teďka dva, a teď to tam zapasovat, no, jenže takhle. Jo.
No, to jsem chtěl otočit a to je právě blbý, no, že musím obě tlačítka zmáčknout. A když o chvilinku dřív zmáčknu to první, tak ono to rovnou hodí dolů. No. Tak to musím začínat mačkat druhým a k tomu zmáčknu to druhý. Pak to půjde takhle. Sakra, mě tady lítá moucha, já jsem se jí nezbavil, jsem ji zkoušel nalákat. Nejdřív jsem ji zkoušel zabít. To zdrhla. Pak jsem se ji snažil nalákat na světlo do chodby. To už jsem neviděl a ona tady zůstala samozřejmě. Otočím takhle. Tady potřebuji dvojku, ta asi nepřijde. Určitě. Tak, to tam zapíchnu takhle. A jednička. Tak, odbouchnutá podlaha. Tohle by se vešlo sem. Tohle asi zapíchnu do prostředka. Takhle. Tohle zapíchnu sem. A zkusím odbouchnout dvě podlahy najednou. Šoupnu sem. To se mi asi nepovede, sakra. To bych potřeboval takový zárohák. Jak to mění barvy, to je dobrý. Abych mi rozeznal ty podlahy. Nepotřebuji zárohák. Ale tohle bych, když bych to tam hodil, tak odbouchnu jenom tu spodní. Já chci odbouchnout obě najednou, takže já to tam nehodím na schvál. Budu čekat, až budou nějaký dvě za sebou, nebo něco, co tam bude zapíchnout. Třeba tohle. A sakra, jsem tam měl někde chybu, takže mi to nezmizlo. Ta spodní podlaha. Tak teď musím zničit tu nad tím, abych mohl zjistit, kde jsem tam udělal nějakou chybu pod tím. A napravit to. Jo, takže tamhle ty dvojáky. Jeden dvoják. Druhý dvoják. Tamhle vlevo nahoře je díra. To byl ten problém. Asi otočím. Počkat, abych potřeboval takhle, takhle. A teď to tam mrsknout. Dobrý. Tak tu díru zacpu. Tak, jo, jsem úplně na podlaze. Já jsem to přejel o kousek do oprčic. Přesto nevidím. To má tak malý rozlišení, že ty pixely, ty čáry jsou tak tlustý, že přesto nevidím. Já si to asi otočím. Takhle. A šoupnu to asi ne. Já to otočím. Tak a sem. Tady už to, co to bylo za zvuk? Nejsem v prvním levelu nebo něco. Nevím, co to bylo. Moc se mi to nelíbí. Zní to jako, že by se mi to chtělo zrychlovat určitě. Počkat, tohle můžu hodit sem. Ale já to tam hodím takhle. Bych se připravil když tak. Na odbouchnutí dvou pater. Tak. Ještě bych potřeboval tady tu trojku nějak. No, tady žádná trojka nebude, jo? Tak tady tu dvojku. Bude vlastně, je tam, ale to ne, na to nemůžu čekat. Teď přijde, no jasně. Hned potom, no. Tak nevadí, já to hodím sem. Počka, to vadí. Dobře, hodím to sem. Teďka zacpu támhletu. Jak to má ty barvy? Počkat, to takhle zacpávací, teď tam si otočit tak. Támhle vlevo dole vidím barvy. Modrá, světle modrá a támhle tyrkyso. Jo. Takže když je tam tmavě modrá, tak to tam nemůžu dát. To je úplně spodní, to je blbě, doprčit, teď to musím otočit. Dám to sem. To bych udělal chybu. Tohle tam můžu nacpat teď. Tak. A teďka potřebuji štyrku. Zapasovat do té děvury. Kam dám tohle, ale... Taky moc nikam nenacpu. Čekám, abych to mohl otočit. Takhle, ne. Takhle, ale teď vůbec nevím, jak to je. Jo, takhle asi. Doufám, že to mám dobře. Snad jo. Čekat. Tak. Jo, a teď mi přišlo to, co jsem potřeboval. Teď odbouchnu dvě patra.
Jaha. A počkej, to je jako nějaký cíl tady? 196 kostek. To jako mám odbouchnout, nebo? Co to znamená? Když to hodím sem, 196? 200. Jo, tak to je tolik kostek jsem tam možná házel, jo. A to už vidím svůj konec, jakmile se to zrychlí, tak to je můj konec. Jako by to ještě šlo, ale... No, samozřejmě blbě, jsem to chtěl dát o kosku vejš. Počkat, tohle bych mohl udělat líp. Takhle. Na podlahu. Tohle bych mohl zapíchnout. Do rohu třeba. Tak. Tady máme celou plochu. Tohle zapíchnu sem. Ne, tam už dá něco. No, když to můžu dát kamkoliv. Ale ne, já to udělám líp, dám si to sem. Tak zase celá plocha, i teď já šoupnu semhle. No, ještě tam, tímhle si to ucpu, že? To jsou tři. A jednička, hele. Já tady u té hry není ukázaný, co přijde jako další kostka, což většinou u Tetrisu bývá. To je docela nevýhoda. Nebo co je tamhle ta kostička úplně vlevo? Tam je nějaká tečka, že by to bylo, teď přijde jedna kostička. Ne, to co to je, ta tečka? Něco znamená, ale nevím co. Jo, to je asi ukazuje vejšku. Teď ta kostka sleze dolů. Jasný, to je vejška. To tady dlouho nebylo. Bych to potřeboval, no, asi to hodím sem. Počkat, jednou. Ono to zkresluje. I když jako jsou tam ty čáry, že bych to podle toho měl poznat. Teď bych potřeboval trojku. A nevím, jestli přijde. Já budu čekat na trojku. Zatím si tady budu stavět druhou vrstvu. Sakra. Co mi tam nehodí teď? Do prčí jsem to měl hodit. No, trojka. No, no nic, tak takhle. Ale chtěl bych taky odpálit třeba tři na jednou, to by bylo úplně nejlepší. Tak, takže já zkusím postavit podlahu na tři. To bude moje smrt asi, ale teďka ze začátku by to ještě mohlo jít. No, tohle tam nikam nenacpu. To si nepomůžu, všude mi tam vznikne jednička. Dvojka, takže já ji nacpu sem. Tak, tady na to tyrkysový, abych to všechno vyplnil. To je sice pěkný. A tamhle mi vzniká velká děura. To se mi moc nelíbí. Teďka to ještě mám kam dávat, ale za chvíli začne. Už začal problém. Ne, nezačal, abych to mohl udělat tak a dát to sem do té děury. Hlavně si to tam nesmím překrejt, abych tam neudělal nějaký problém. No, ale teďka vůbec nevidím takhle. Teď už byl zase ten zvuk. A nahoře dvojka. Já jsem v nějakém dalším levelu, to se mi nelíbí. Hodím sem, už to jede určitě rychlejiš dolů. Mi asi nepomůže, nepomůže. Ale hodím to tam a zacpu to jedničkou. No a teď jsem v háji. Už to zrychluje, já to nedokážu odpálit tři zdi. O tři podlahy, takhle. Čekat, to je světle modrá, tmavě modrá, jo. To by šlo. Teďka bych mohl dát tohleto sem, ať to mám vyřešený tady nahoře. Tohle bych mohl dát sem, ať mám vyřešený tenhle ten. Tak. Tady zacpu tuhle děuru. Přesně tohle jsem potřeboval. Tak a teď potřebuju trojkovou, kterou nacpu doprostřed.
Jo, to je ono. A tři jsem odbouch najednou. Ještě by šli odbouchnout čtyři, ale to už na to se necítím teda. Když se to teďka zrychluje. Ono je to teda extrémně pomalý. Ježíši Maria, ale i tak dokážu dělat blbosti. Oni jsou teď snad ty mochy dvě dokonce teďka. Musím odbouchnout vršek, no, protože to mám zkažený. Podlahu mám blbě. Takže musím nejdřív ty světle modrý, pak opravit podlahu, a pak tady můžu něco zkoušet. Světle modrý, jo, to bude, počkat, to bych mohl dát sem, jo. Do prčic, to zkresluje. A ještě já jak sjíždím tou židlí dolů, tak vidím úplně z jiného úhlu za chvíli. Jo, to je dobrá výmluva, na to se budu vymlouvat. Sakra, to jsem si měl jenom myslet, to jsem neměl říkat nahlas. Takže já teďka musím, co, já mám zkaženou i tu druhou, takže tyrkysovou musím oddělat. No to ale nebudu úplně kazit. Takhle si to tam taky docpu. Tak a teďka tyrkysovou. Tak. Vypadá to dobře zatím. Tady trojková, neměl bych to hodit třeba takhle spíš. Hele, já jsem přečet myšlenky počítači, co tam přijde. Tak, tohle hodím doprostřed, ale myslím, že takhle, že jo. I podle té strany, jo. Tak. No, jen ten spodek mi teďka nebouchne, že jo, ten je zkažený. Bouchne, aha, dobrý. Počkat, tady bych mohl na placato dát. Trojková půjde sem. Tady bych mohl takhle otočit a hodit nahoru. Tohle dám asi takhle na stojato. Teďka dvě zapíchnout. A podlaha je vyřešená. Tak. No, už mám čisto. Mám čistý stůl, respektive čistou podlahu. No, ta obtížnost se teda moc rychle nestěžuje, nezvyšuje. No, tady můžu vymýšlet akci, stejně to bude. Sakra, level 3. A podle čeho se ty levely řešejí? Jenom podle nějakého skóre? Sakra, už to padá rychlejš. Tady jak se to začne kazit, tak je game over. Už se nedá stíhat potom. No. To dopadne zle. A brzo to zle dopadne. Čekat. Jedna vejš. Máme jednu kostičku. Druhou a ještě dvojku, paráda, dělá to, co chci. No až to, jestli se dostanu ještě na další level, tak to už je konečná. Je to nenápadný. Jako všechno v pohodě, ale tohle by mělo pasovat sem, ne? Takový odvážný drop jsem tam hodil. Čekat na placato, to hodím na placáka, semhle. Ale to nechám na tu trojku. Ježíš Maria blbě. Tam to nechávám na trojku, takže tohle... Tak. Placák. Trojka. Tu jsem nemyslel, no ale taky tam hodím, no.
Ten parník jsem myslel, který mi tam měl přijít, a on samozřejmě nechodí. No, přijde jednička, když ji nechci. Takže otočíme, otočíme. Takhle zapíchnout. Jo. Ještě se mi to daří trošku tady likvidovat. Ale myslím si, že to bude brzo konečná. Ježišmarja, kam tohleto? Teďka se mi to zrovna nehodí. Tohle se mi taky nehodí. Už se mi vůbec nehodí tohleto teď. To musím zase stavit do vršku. No. Zelená barva se tady objevuje. Prčic takhle. Tohle taky musím otočit. No dobře, jak to tam taky dám takhle. No, čuju level 4. No a teď mi přišel parník. No, už to tam. Další parník. To není dobrý. To je přímo blbý. A musím dát na něj. Než bych to otočil jak chci, tak by se stalo něco ještě horšího. Ale samý tyhle ty zároháky. To mi pomohlo. No, si to šoupnu sem. Tady jedna díra na jednu kostičku a tohle se mi sem zase nikam nevejde, takže to musím stavit do nebe. Trojka, ta se mi sem taky nevejde. Začíná to být dobrý. Ale tohle musím dát už někam na placato. Jo, vidím přesně, kam to mám dát sem. Tak. Zázrak, že ještě žiju. Level 4. Dlouhou čáru hodíme sem. Tohle by šlo sem. Tohle nejde nikam. No. Se možná ještě dostanu na podlahu zase. Mně přijde, že to mám strašně nízko ty kostky. Já to tam vždycky schodím. Ono to spadne z takový nulový vejšky už. Doufám, že se mi to zdá. Sakra, to už je rychlý moc. Jakmile začne nějaký problém, tak je po mně. A hele, já vidím podlahu. Já jsem se dostal na podlahu. Čekat, to bych mohl udělat nějak... A ne, to se dá použít jako jednička. No, jsem si tady vytvořil další díru na jedničku. To by se možná hodilo sem. Jednička skutečná. Čekat, takhle tohle využiju jako dvojku. Tohle taky. Ne, využiju takhle zárohák. A jednička půjde sem. A znova podlaha. O, mně to jde. Sakra. Že bych dal ještě jednou podlahu. To je tím, že tam mám ty jednoduché kostky. Až si tam dám ty těžké, tak to neudělám nic. No, tohle zacpu třeba takhle. Čuju level 5. Tohle tam nepasuje pořádně. A přesto nevidím do prčic. Já to nikam nedám asi. Dobrý. Nouzovka. No a teďka zadělávat jedničky a dvojky. Tak zadělám dvojku. Jedničku. Další jedničku, no mi to tam snad naschvál dává to, co potřebuju, ne? To zdá už nějaký podezřelý. No a tam dokonce nacpu i. No takhle blbě zrovna. Celou čtyřku, ale je tam. A level 5. Teď je to 100% moje konečná. Do levelu 6 už se nedostanu.
ještě když si tady spletu tlačítka, hodím to tam místo, abych to otočil. Takže to tam mám teďka zkažený. Super. Potřebuji nějakou jedničku. Daj mi čtyřku. Taky dobrý. Další čtyřka. Ještě lepší. Jo, tohle se dá použít jako jednička. Ono to nebouchlo, sakra. No, takže konečná. Začíná. Teď to bouchne. No aspoň, že teď. Tam je nějaká blbost. To zacpu. Teď už opravdu nemůžu myslet. Teď to házím jenom kam se dá. Kam toho zapasuje. Parník. Jsem vyšel. Dvojka. Trojka nikam nepasuje. To asi šoupnu takhle nahoru. Tím jsem si zablokoval tohle, co jsem se mohl dát do prčic. Musím do dalšího patra, nebo já jsem to mohl dát tamhle vlevo nahoru, sakra, to už je pozdě. Tak tam dám tohle. Zatím žiju nějakým zázrakem. Pořád očekávám, jak se to začne hnojit, tak bude konečná. Už nepůjde upravit. No ale dokud to ještě zvládám trošku, tak ještě se to dá udržet. No, začínají chodit blbý kostky. Asi tak. To je dvojka. To je trojka. Hodím jí blbě, pěkný. Tak tohle využiju taky jako trojku, ale hodím jí dobře tentokrát. Málem jsem jí taky hodil blbě úplně stejně. Ještě dvě. No, u těch děr mělo by to. To by to mohlo dokonce. Jo, dobrý. Jak nějaká díra, jak to zacpu. Dobrý, no, parník. To nikam nedám. Ani nevymyslím. Musím dát tamhle do druhého patra, to by bylo lepší. A je, level 6, no tak to jsem nečekal. No. Ale teď už je to fakt rychlý. Parník. Ne, splet jsem si tlačítko ještě ke všemu. No, ještě jsem zničil jednou podlahu. Myslím si, že to je naposled. Čtyřka. Parník. Podlaha, ale ta bude s dírama. To nebouchlo. Tak tuhle druhou podlahu ještě. Tak, potřeba bych... Máme ten zárohák. A jedničku ne, zrovna tentokrát. Zárohák přišel. Dobrý, takže podlahu jsem zničil. Druhou podlahu jsem zničil. Nechápu, jak to, že žiju furt. Ale žiju. Jsem měl možná zacpat tu jedničku, než tady vytvořit dvě nový. Ale nevadí. Jo, do 6. levelu na první pokus. To se mi nezdá. Se snad dostanu možná i do 7. Jo, takže tohle dvojka a dvě děury. Tohle se dá taky využít jako děura. Jednička, zárohák. Podlaha, parník, další parník tam už nenacpu. Kdybych si věřil, že to stihnu ještě správně otočit, tak bych to tam hodil líp. Ale to jsem si bohužel nevěřil. A lepší hodit to někam, kde to taky sedí. Ale než to tam úplně zkazit. Dejte mi další level, ať se dostanu ještě dál.
Tady už mám smrt na jazyku. Čtyřkovka, parník. Ten si dát nevím. Močka, tak bych to mohl dát ještě takhle. Oni mi opravdu dali další level. Sedmej. No, tak tohle už opravdu nemůžu dát. Kruci. Ne. No, už jsem to ani nehodil radši. Podlaha. Wingle. Další wingle. Zase na druhou stranu tím, že se to dá otáčet do všech stran, tak vlastně ty kostky mají víc tvarů. Je to v tomhle ohledu lehčí než normální Tetris. Kde si člověk musí poradit jenom s tím jedním. No, no to jsem hodil asi blbě. No jo, ještě se to dá. Když si nesplete člověk tlačítka, tak se to dá. Samozřejmě, když se to stalo? Hned, jak jsem řekl, že se to dá, tak jsem si je splet. Tam jsem to neměl dávat, to je místo na trojku. Sem jsem to měl dát. Podlaha, parník, zapíchnu, dvojková, zapíchnu. A ještě dvojková a podlaha je pryč. Trojková, dvojková, parník zapíchnu. A tohle je blbá věc. To je ta samá blbá věc. Zapichovák dvojkovej. Wingle. Jednička, dám ji sem doprostřed. Parník. No a podlaha padne další. Dobrý. Vidím mouchu, ještě ke všemu. Leze pozdě. To je taková ta tichá moucha, která nebzučí ani. A ku podivu ani nevoblejzá lidi. Jenom otravuje, prostě jenom lítá. A Ježíš Maria, tak teď 100% konec, teď už opravdu, ale no. No. Už to je blbě všechno, 8. level. Už to ani neházím dolů, tohle jo. No a ještě jsem to chtěl blbě. Do prčic, teď tam je barva, kterou jsem ještě neviděl ani. No tam mám chyby, to neodbouchnu. Tady v tom Tyrkisově mám taky chyby, takže to taky neobouchnu. Otočit. Takhle. Ještě dvojkovou otestujeme. No tak sakra, já jsem to tam, no. Bouchlo to, dobrý, no. No a teďka musím odbouchnout červenou, jo, ta je asi blbě úplně. No tak, no, tak končím. Konečná. Ježišmarja, co se tu děje? No to životě neotočím tam, kam je to potřeba. No, teďka už jenom čekám na smrt. Ne. Dobrý, někam jsem to zacpal dolů. No, tak to je konec. Jakmile se to naplní do půlky, tak to už se nedá. Už se nedá zachránit. Ale dostal jsem se do 8. Skoro do posledního. Takže já bych tady zkusil něco poštelovat. Dáme si tady... Jasně, to jsou setupy jenom. Takže mi to navolí automaticky tady ty věci. Abych je tady nemusel klikat. Blockset. Dáme si nějaký speciální blockset. Jaký tady budou bloky. Počkat. Ježíš, co to je? Podlaha s kostkou. Tohle je známý. Já si pamatuju, že tam byla normálně krychle a ta tady není. Nebo teďka tady třeba bude. Aha, zajímavý. Tam nějak nenacpou pořádně. Velký parník. Tohle je Titanic.
Malej parník. Co to je? Tohle to už je vrak Titaniku. Co to je? No to tam nějak nedám. Hlavně já to pořádně nevidím, jo, jak je to tlustý. Počkat, trošku tady vidím, možná sem by to takhle šlo. Nešlo. Tam bude mezera. Ale moment, kdybych to takhle otočil, dal to sem, tak taky nepůjde. A sem, sem. Já to tam nedám, no. Hodím to sem, je to dobrý. Co je zase tohle to nějaká pohorka až ke všemu. Čekaj, to tady by mohla jít. Semhle. No, ponorka tam, ježíš, zase tenhle vrak. Ponorka tam pásla. To mi nikam nepasuje, tohleto. Zase. Ne, to je jiný vrak. To je strašný. Já bych chtěl vidět tu krychli. Jestli tam je. O, další ponorka. Počkat, já bych mohl dát takhle na stojáka. Počkat, takhle. Třeba tak. Ježiš. Ponorka za roh, tohleto. Ale mohl bych ji dát sem. Z. To se mi tam taky nikam nehodí. Ale možná by to mohlo jít tak. Hezky. Plná čára. Ještě by mi tam mohla padat celá podlaha úplně komplet. To by jenom spadla a hned by bouchla. No, tak to už jde do červená. Tohle je zase nějaký vrak. Já jsem s tou udělal lodní hru. No, co ještě to hodím blbě. Tak tohle to teda. Ani nevím, co to je. Nějaký parník za roh, no. Parník za roh. Problém s normálním parníkem, ještě s tímhle zárohákem. Ponorka zase. Nedaj pokoj. Zkusím sem. A stará dobrá podlaha. Která mi sem taky nikam nejde. To vůbec nehraju na to, že bych něco odbouch. Možná tu žlutou, ale jsem rád, že to někam dám nějak. To je zase nějaký vrak tohleto. Takhle bych to tam stejně nedal. Ale jo, je to nějaká žlutá. Normální kostka. Zázrak. Ponorka. Přeponorkováno. Jočka, tamhle ta tyrkysová a pak je zelená. Jo, takže to bych měl otočit takhle. Je to tak? A takhle. Teď. Dobrý. Co to je? Ježíš Maria. Zelená a pak je žlutá, jo. Tak bych mohl dát sem možná. Tohle je velký Z. Tamhle modrá a žlutá. Modrá, raz, dva, tři. Já to mám jenom raz, dva, tři. A potřebuji raz, dva, tři dolů. Ne, to tam nebude, ale nevadí, já to tam stejně narvu. Otoč se. Ježiš, ono se mi to tam nějak hodilo. No, tak to jsem hájí už, úplně. Když jsem to zrovna vymyslel. Zase tady ty vraky, to je strašný. A krychly mi tam nehodějí, no. To můžu hodit kam chci, to už je úplně jedno. Další. Placka s čudlíkem. Už tady jednou bylo. Vlastně nějaký vrak. Tohle je pořádná normální kostka, už to se tam ani přesto nedostanu. Kdyby mi to nedávalo ty vraky všechny, tak ještě bych
Doufal, nevím v co. Hele, nová kostka. Dvojitý V. Zase vrak. To už ani nikam nenapasuju nijak. Dostal jsem se do levelu 1. Sice jsem asi nic vůbec neodbouch. O, dělám šedivou podlahu. Tímhle si moc nepomůžu, jak tak na to koukám. Co takhle? No tady dole to mám určitě už někde zkažený. Já jsem to chtěl ještě otočit, no, už to tam kleslo. Tam, kdybych to nadspal a sem, kdybych dal parník, tak možná by mi ta šedivá mohla bouchnout, ale podle mě stejně ne. Tam mám někde mezery. No, takže to nemůžu zaházet, to vůbec nemá smysl. To bylo rychlý. Takže to bylo tohle. Ještě si dáme basic radši, rotace. Dáme pomalou. Rozměry. Hloubka. Hloubku zatím nebudu měnit, dám nejmenší. Hloubka. Šířka, dílka. Šířku, dílku dám nejmenší. No nějaký hubený, ne? Jo, je to hubený. Už o jedno. 3x3. Ještě mám tyhle ty komplikovanější kostky. To mělo být ale možná jednodušší, nebo těžší, když je to menší. Asi těžší. Protože tam nenacpu ani parník. Ale je to jednodušší. Trošku. Než tamto. S těma hroznýma kostkama. Protože sem se ty úplně hrozný kostky vůbec nevejdou snad. Ono, jak to koukám, tak to moc nevadí. Ale aspoň jsem něco odbouchnul. Jak je dlouhá? Jo, jenom o jedna. Bych potřeba nějakou jedničku? Tamhle to mám zacpaný. Tak to možná musím dostat nějak normálně. Takhle, odbouchnu. Teď bych potřeboval počkat. Tyrkysová a pod tím je světle modrá, jo. To je o jeden stupínek. Takže takhle, kdybych to tam hodil, tak to je na prd. Takhle to tam nejde hodit. Já to nevymyslím, jestli to vůbec... Jde to vůbec tak otočit, abych to tam mohl nacpat? Jak to třeba v obráceně? Takhle. Ne takhle, ale jinak. No to asi nejde. Já už nemám čas. Proč hodím sem? No to jste mi pomohli teda. Čekajte, takhle. No zase blbě. Teď je čudl dolů, ale blbej vingl. Tam asi nejde otočit tím způsobem. Jak bych já potřeboval zrovna. Jenže teď už to nehodím vůbec nikam, kam teď se mi to tady zablokuje všechno. Já to tam musím nějak dát. A na žlutou asi to nejde hrát teďka, nebo jde? Jde, dobrý. Počkat, zelená o dvě, to by mělo jít. Tohle teďka musím dát do výšky. Ježíš, zas tohle, ale to teďka nevadí, teď to sem nacpu. Parníkem to odbouchnu. Parník by mohl jít... sem. Tohle tentokrát nevadí. Sakra, já jsem se dostal do dalšího levelu. No tak tohle už zase tady nevykombinuju. Když mám takovouhle kostku, jde to otočit, tak to nejde. Ono to nejde otočit tak, aby to tam šlo do toho druhého rohu.
Ono to jde takhle, ale ten čudl je pak nahoru a to já nechci. Ale ten to tam musím narvat, už je pozdě. Takže já musím zničit buď žlutou, jestli to jde. Tam vznikla nová žlutá. A že je to jenom těch pár kostek, tak to ještě jde nějak zachraňovat. A teď jsem asi dozachraňoval, jak tak koukám. Teďka můžu odprásknout maximálně červenou. A teď si ji zabetonuju. Takže tak asi šedivou, na šedivou teďka můžu hrát. No tyhle mě zabíjejí, tyhle ty kostky. Možná tu šedivou ještě zvládnu. To je asi poslední, co udělám. Šedivá? Jo, odbouch jsem šedivou. Ještě odbouchnu jednu. Červenou už neodbouchnu. Já to tam ani nenacpu, takže já to musím na takhle okolo. Takže zase šedivou. Šedivá mi jde. Mě tam dají zase ty zakroucený. Samozřejmě, no. To říkám. Musím dát sem, musím doufat, že spadne něco normálního. Jo, tohle by tam mohlo jít. Já jsem v dalším levelu, sakra. Tamhle to nebudu riskovat. Musím to riskovat tam hodit. Hezky ono to vyšlo. Parník. A ježišmarja, tohle jsou nejhorší kostky, tohleto. No to myslím zase nijak nevíde. Takhle možná. Jo, dobrý, nakonec. Vypadá, je to placatý dole, je. Začíná se mi dařit. Sakra. Tak. Ne. A tak. No a jsem v háji. Čudlík dolů zase do toho místa, kam to nejde otočit samozřejmě. Tak musím dát sem. No, teď tohle jsou nejhorší kostky. Takže konečná. Už je to jasný. Mě to vynílej tři za sebou nebo kolik? Takže teďka můžu ničit maximálně ty modrý. Zničím modrý. Ještě ve smrtelným záchvěvu. No. Teď už to ani nejde otočit, nic s tím nejde dělat. No. Takže to bylo tohle. Je tam ještě něco? Jo, ještě je tam ta vzdálenost. Dal hloubku 6. Dáme si základní tvary. Rotace rychlá. Start. To je nejnižší hloubka tohle. Začíná to na modrých. Rychle to rotuje. Tady stačí malá chyba a už to nejde zachránit a v posledních levelech už vůbec to nemůže jít. Bych chtěl vidět, jestli to někdo dokáže dohrát. Tam totiž už nestíhá člověk to ani posouvat, i kdyby věděl, kam to chce dát. A i kdyby to už měl natočený tak, jak chce, tak už to ani nestíhne tam přesunout. Co to bylo za zvuk? Jo, že jakože jsem vyblokoval, jsem zničil úplně všechno, nezbyla mi tam žádná kostička. To jsem dostal asi nějaký body. No ale to by
No, teď to nevíde, no. No, takže mi tam zbyde kostka. Tak jsem nečekal, že se mi stane vůbec nějaká takováhle unikátní věc. To tam neto. Dobrý. Jsem to musel obejít, už se to tam nevešlo. Sakra, další level. A tenhle další level, já nevím, třeba další tři levely, to skoro vůbec nezrychluje, takže to je úplně v pohodě. Čekaj, tohle je jediná možnost, jak to se můžu dát. Doprčit, splet jsem si tlačítko. Ono se jako lehce plete to tlačítko, když ono se používá i pro otáčení. Tak si myslím, teď už to ani neotočím, jak potřebuju. Ani nevidím, jak je to otočený teď už. Jestli tak, jak jsem chtěl, nebo ne. Tohle nejde otočit vůbec. Tím způsobem, kterým jsem chtěl. Tam byla chyba, takže to nezmizlo. Takže teďka můžu zničit maximálně tady ty oranžový. A to už nejde otočit ani posunout nic. To je konec. I když ještě hraju. Ještě hraju, ale už to nejde přesunout, otočit nic. No a to je všechno. Protože ten help tady, na to jsem koukal, tamhle ještě main menu. To nevím, co jsou ty tři tlačítka. Dvě dohromady. To je nějaký start a select. Ne? A proč to tam není napsaný? Ale main menu. Když zmáčknu dva. Oba. Asi. Když zmáčknu jeden, tak je pauza. A když nevím, tak se to přepne. Prohoď. Pauza. Jsem tam dal pauzu a už se z ní nedostanu. To je dobrý, no. Dobrá pauza. Ale počkej, já to zkusím ještě jednou spustit. A dát tu pauzu. Při hře třeba. No start. Pauzu. Aha. Tady ta pauza funguje jinak. Ale odpauznout to taky už nejde. Takže ono jde pauznout menu. To tam má vlastní grafiku. A pak jde pauznout hra a to tam má zase jinou grafiku. Proč se s tím dělali? S pauzováním menu. No, a hlavně jako no to už prostě neodpouznu. To jsem z toho blázen, to je nějaký divný. Ještě jednou. Největší záhada celé hry. Musí tady help. Pauza. Odpauza už není. Main menu. To je nějaký hlavolam tohleto. To není help, to je hlavolam. Tři tlačítka. Ale tam jsou dvě tlačítka. Tam jsou dvě tlačítka, ne? To je ovládání. Normálně mačkací tlačítka jsou úplně jiný. To jsou to AB. Potom je tam Option 1, 2. To o tom tady vůbec nemluvěj. A potom je tam Start. Tam ani není Select, jo. No tak teď už to vůbec nechápu. Tam není Select. Jsem myslel, že je tam Start a Select. Takže ten Start je pauza. Chápe někdo tohleto? Tam nikde tři tlačítka stejný nejsou. To je hra ve hře tohleto. To je hlavolam. Ten Tetris je tam jenom jako bonus. Tamhle to všechno dává smysl. Šipky,
plus Bčko otáčím do stran, plus Bčko nahoru dolů otáčím nahoru dolů. Nerušte mě teďka. A plus B otáčím to pod takhle. A Ačko samotný hodí blok dolů. Ale co je tohleto? Pauza je start. Takže tohle tlačítko je start. A proč je to spojený s pauzou? To samý tlačítko spojený samo se sebou. A to pauznu. Proč to nešlo? Proč jsem to musel zmáčknout několikrát? Nevím. To je nějaký hlavolam, který asi nemá řešení. No, no takže nevím. No. Každopádně normální Tetris 3D ze zhora padající dolů. Jsou tam nějaký volby navíc. Díky tomu malému rozlišení je to moc tlustý, často přesto není vidět. Ty těžké verze jsou teda těžké kvůli těm kostičkám hrozným. A nebo když je tam malá už vejška, nebo když si to už nastavím, že to má malou vejšku, tak se to pořádně nedá stíhat. No, jinak jako obyčejná hra, no, na tom není nic extra, no, takže to ode mě vysoký hodnocení mít nebude, i když jako hrát se to dá v pohodě. No. Jediný, co se mi tam trošku nesedí, jednak teda, ono, asi by to šlo vyřešit, já nevím, proč nepoužili ty option, to jsou ty boční na té konzoli. Na otáčení, proč to tam mají přes ty šipky, jo? Prostě přes šipku otáčel jednu osu jenom a přes ty boční ty druhý, nebo něco takového, abych nemusel tam mačkat ty dvě tlačítka dohromady. Když je zmáčknu blbě, tak se mi stane, že mi to hodí tu kostku dolů a ještě mě to plete, že občas ji zmáčknu omylem díky tomu. Místo, abych ji mačkal jenom, když opravdu chci hodit tu kostku dolů. Pak se mi to nemá s čím splíst. Mě tohle nechápu. A potom taky, že je to docela jednoduchý a až ty poslední dva levely jsou těžký. Takže já jsem se na poprvé dostal až do 8. levelu. A jich tam 9, takže to je trošku jako trošku divný, no. No ale to je všechno. Se toho víc říct nedá. Ten hlavolam jsem nerozluštil teda, co znamená. A je tady pěkný, že to vlevo je ten ukazatel té vejšky, ty barvy, že se tam odlišujou, ale to se odlišujou v každý takovýhle hře. A že to ukazuje i tamhle tím pixelem velkým tu vejšku, kde momentálně je ta kostka, která jede dolů. A je to teda podle mě trošku lehčí než normální Tetris. Ačkoliv to vypadá složitější. Ona se to hůř ovládá, že to má samozřejmě víc těch rozměrů. Takže je to horší na ovládání, když to potřebuji nějak otočit a teď ještě rychle. Takže o to je to složitější, to otáčení. Ale zase na druhou stranu, když mi tam spadne nějaká kostka, tak já si můžu otočit o všechny ty strany. A tím pádem se mi vejde na víc míst, než když je to 2D Tetris, tak tam to můžu otáčet jenom v jednom směru a nenacpu to úplně všude. Takže když někde potřebuju prostě jedničku, tak tam pasuje skoro každá kostka, když ji správně otočím. Takže o to je to zase jednodušší. A ta vejška ale moc tady v tom 3D pohledu není vidět. Takže musím to brát opravdu podle těch barev. A potom, když už je to vysoko, tak já přesto nemůžu jet tou kostkou ani ji otočit, což je logický a o to je to zase těžší. Takže to byl Blockout 3D Tetris na Linksu. Já to teda ukončuju a budu losovat, co budu hrát příště. No a to máme tady. Ale tady máme Forkise, který ho musím odstranit. Takže já ho odstraňuju. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, ze který budu hrát něco. Příště. Takže, co pak to bude? Já bych si tipnul NES, ten je hodně posílený. No jo, samozřejmě. Takže bude to NES.
A ještě než to bude NES, než, tak tady odstraním z Linksu to, co jsem zapomněl. Což je blockout. Už se to vejde na jednu stránku. Tak a vezmu si všechny hry z NESu, který tady zbývají. A vylosuju hru, která bude příště. Tak, co pak to bude tentokrát? Super Xevious Gump no Nazo. Xevious, to jsem hrál na Commodore 64, myslím. Ale hlavně jsem to viděl na hracích automatech. To je taková izometrická letadlovka speciální, kde se musí i trefovat do díry ve zdi. A myslím, že se tam musí i sestřelovat benzín, aby mi nedošlo palivo nebo něco takového. Takže taková zvláštní originální hra. Což je stejně zajímavé, že dřív i stejný žánry, vlastně nebyly stejné hry, byly to všelijaký úplně možné věci. A vypadalo to po každý, nebo aspoň často, úplně jinak. A dneska prostě je to jedno a to samý furt dokolo. Teď jsem třeba dneska jsem zrovna koukal na Flashbacka 2. To vyšlo snad před rokem, nebo co. A to mě vůbec mě to ani nezajímá, jak když to už vidím. To je prostě 3D scéna, kde tam běhá panáček. No, co to je? No, to je zlatý Xevious. A tohle je ještě nějaký super Xevious. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště to bude na NESu Super Xevious. Když je to Super Xevious, tak to bude asi nějaký vylepšený, možná druhý díl. Nebo něco takového. Takže možná to bude lepší, no, což se trošku bojím. Docela často ty lepší hry jsou spíš horší. Oni se snaží to vylepšit. Omylem na poprvé udělají něco dobrýho. Pak to vylepšejí, takže už je to úplně hrozný. Tak doufám, že tohle nebude ten případ.